Mimořádně infekčním virem je zlo. Pouštíme ho do životu, aniž bychom si to uvědomovali. Nejdřív změní naše myšlenky, pak chování a pak osobnost, říká profesor Radek Ptáček, klinický psycholog, můj dnešní host. Vítejte, dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Ještě než se dostaneme k tomu čirému zlu, které jsem avizovala, tak se musím zeptat, jaký reálný efekt podle vás měla ta probíhající volební kampaň na lidskou psychiku? Tak to je nelehká otázka, ale já se domnívám, že ta kampaň byla tak intenzivní, že i člověka, který třeba neholduje vyloženě politickým tématům, musela vést k nějakému zamyšlení, protože když si vezmu některé billboardy a vystupování některých kandidátů, tak to bylo i pro mě, jakožto pro člověka, který dlouho pracoval s vrahy, s lidmi, kteří nemají víceméně žádné svědomí, tak i to mě zarazilo, takže já si myslím, že průměrný normální člověk musel být minimálně na chvíli ohromen. Tak připouštíte tedy tu eventualitu, že pod vlivem této kampaně mohly přijít úzkosti, deprese? No jednoznačně, když na billboard napíšete v jakékoliv podobě, to je úplně jedno jak, že může být válka, i když to nepřímo opíšete, tak prostě nutně to v lidech vyvolá strach a obavu. Co v té kampani mělo podle vás největší potenciál uškodit? A teď myslím co? Billboardy, televizní diskuse, mítingy na veřejnosti nebo zprostředkování toho všeho v televizním zpravodajství? Podle mě je to taková základní psychopatická charakteristika a to jsou opakované lži. Já sice samozřejmě nevím, co přesně je pravda, co není v té politické kultuře, ale minimálně to, co jsem slyšel v debatách, to, co jsem viděl na billboardech, právě třeba to o té blížící se válce nebo to, že se zastaví válka. Opakovaně jsme se dozvěděli od politických komentátorů, že to vlastně není možné, aby prezident vůbec něco takového dělal. Takže já si myslím tak, že to jsou prostě opakované lži, které se v té české politické kultuře nějakým způsobem etablují. Oni se etablují ve v každé politické kultuře, že jo, politika je založená na převracení skutečností, ale myslím si, že v případě prezidentských kandidátů by bylo fajn vidět upřímnost, čestnost a ne to, že jsou to lži. Ano, bylo by lepší být mladý a zdravý, než starý a nemocný. Rozumím. Mimochodem, včera, tuším, že to bylo tak na Seznamu, také zveřejnili reportáž toho, jak učitelé museli uklidňovat žáky. Myslíte si, že jestli i některé děti se cítí jaksi tím dotčeny, takže je to proto, že si něco přečtou, anebo proto, že se rodiče o tom doma baví? Tak to může být asi obojí. A ta dětská psychika je trošku nepředvídatelná, protože dítě si může i malý podnět, který může být na billboardu, vysvětlit nějakým způsobem, svým fantazijním způsobem a může to na něj působit právě v té charakteristice úzkostné, depresivní. Pak samozřejmě, když se k tomu přidá, že si rodiče doma poslechnou nějakou diskuzi, dítě to slyší a to nemusí slyšet ten obsah, může slyšet ten charakter té mluvy, pak si nějak pojídají rodiče a dítě to zase jenom slyší, tak prostě může mít obavy a strach. Mimochodem, za jak dlouho po tomto prožitku z této předvolební kampaně se má šanci člověk a dítě zpamatovat? Tak ta dobrá věc je, že základní funkcí paměti je zapomínat. Takže já jsem přesvědčený, že pak, když to dobře dopadne, zapomeneme relativně rychle. Když to dobře nedopadne, tak na to budeme vzpomínat hodně dlouho. Mimochodem, když jste mluvil o tom strachu z války, přemýšlela jsem, to je přece ale naprosto, když odečteme etiku,
odsuneme ji pryč, tak to je dokonalý nástroj, ten strach z války na to, jak ovládat masy, není? To je perfektní. Já myslím, že konflikt na Ukrajině přišel do té naší politické scény přesně včas, že kdo chtěl takto mocné téma toho strachu z války, což je vlastně apel na ten základní instinkt přežití, tak prostě mohl využít jako velmi perfektně a vidíme i skupiny lidí, které to téma války prostě omílají. Když šéfka volební kampaně jednoho z kandidátů řekla, že cituju, nevyvoláváme strach, odpovídáme na hlas lidu. Asi s tím umím žít. Tak z toho psychologického hlediska máte pocit, že ty výroky nebo ta hesla jsou odpovědí na hlas lidu nebo vytvářejí ten hlas lidu? Ta hesla jsou perfektně psychologicky zpracovaná a přesně to, co říkáte, vytvářejí hlas lidu, protože lid se potřebuje dozvědět o tom, co se děje a na základě toho si utváří názor, takže neexistuje nějaký názor společnosti, na který bychom pak odpovídali, i když vlastně populistická politika je na tom založená, že zjistíme názor lidí a pak jim řekneme, co chtějí slyšet. A vidíme, že se to děje. Takže možná je to tak napůl, protože lidé mají určitě strach z války, vidí ji v médiích, ve zpravodajství a když k tomu přidám ještě další podnět, že na obrovský billboard něco o válce napíšu, tak jednoznačně strhnu pozornost a ovlivním mínění toho člověka. Máte pocit, že tahle kampaň je jiná, že přece jen vždycky tak trošku my Češi jako kafráme v úvozovkách na probíhající kampaně k nejrůznějším věcem, včetně parlamentních voleb. Ale že najednou tahle kampaně jako kvalitativně někde úplně jinde, než byly ty ostatní? Tak tady asi budu vyjadřovat svůj osobní než odborný názor, protože nejsem politický komentátor ani sociální psycholog, ale z toho mého čistě laického hlediska a ta kampaň nejenom kvalitativně, ale kvantitativně je někde jinde, protože nikdy jsem se já jako občan, který průměrně konzumuje zpravodajská média, necítil tak bombardován a necítil takovou úroveň převracení skutečností nebo takovou úroveň podpásových argumentů, vys teda ta opakovaná válka dnes jako letos. Takže myslím si, že to je velmi výrazně odlišná kampaň. Zdá se, že i trochu odlišně na to reagují někteří, někdo z veřejnosti, z voličů. Chci se zeptat vlastně, co žene člověka, jakéhokoliv, do posílání nechutných vzkazů, hrozeb, kandidátům, protože, jak jsem pochopila, posílají je lidé oběma stranám. Tak, ale proč to dělají ti lidé? To už jsou opravdu tak frustrovaní, nebo v nich ta kampaň vyvolá takovou nenávist, nebo co to je? Úplně všechno dohromady. Já si myslím, že v prvé řadě je to osobní malost, protože jestliže si dostatečně nevážíte sebe sama, tak si to potřebuje to nějakým způsobem kompenzovat. No nejlépe se to kompenzuje tak, že prostě někoho urazíte. Takže bez pochyby tam hraje roli nějaký osobnostní vlastnosti v tomto smyslu, ale samozřejmě i ty situační faktory, že vidím, že to jede a já se můžu v tom davu skrýt, protože ten dav je prostě úplně nejlepší a zvláště jeli na internetu a já mám třeba nějak upravený jméno, tak cítím absolutní anonymitu a v té anonymitě ta moje malost může prorazit. Já se aspoň na chvíli můžu cítit jako důležitý a velký, že napíšu nějaký zlý názor, ale tím to tak jasné. Takže to, co je nejlepší lék tady na ty nenávistné názory, na to vůbec nereagovat. Oni se dříve či později vysílí. A myslíte si, že je pravděpodobné, že drtivá většina těchto lidí, co píše ty vzkazy, prostě pro ně to opravdu skončí napsáním těch vzkazů, a nebo je pravděpodobné, že tam je zvýšené procento lidí, kteří mohou být nebezpečnými?
Tak pro většinu to skončí, protože průměrný pisatel takovýhlech vzkazů je, a tady bychom použili asi termín sociopat, a což je jakoby naučená psychopatie, tedy naučená bezcitnost. A člověk, který není vrozený psychopat, ale dostane se tady k těm necitelným charakteristikám osobnosti, tak je obvykle výbošný, útočný, ale jeho chování nemá dlouhého rázu. Takže já si něco napíšu tady na internetu a mi to přinese úlevu, a pak to zase chvíli nemusím dělat. Pak zase to třeba přijde. A takový psychopat, ten to dělá promyšleně, cíleně. A tak možná poznáte, jestli se jedná o toho malého člověka, který jim něco vybouchne, že to je hodně emocionální. Ale jakmile je to více promyšlené a třeba bez těch emocí, jakoby fakta zdánlivě, tak pak máme možnost, že jsme se setkali s pravým psychopatem. Říká profesor Radek Ptáček, klinický psycholog, který je hostem, dnešním hostem Osobnosti Plus. Jestli to stihneme, tak se ještě k psychopatům dostaneme. Teď by mě zajímala ta kategorie zla, kterou jsem nakousla v úvodu. Připomínám tu vaší větu, mimořádně infekčním virem je zlo. A ptám se, odkud ta infekce na nás vlastně nejčastěji přichází? Tak my si musíme uvědomit, že zlo je nějakou součástí našich životů. Nicméně to, co je zlé, definujeme jako my lidé. A těch důvodů, proč se chceme chovat zlé, může být celá řada, ale nejčastěji je to, co jsme si povídali, že jsou nějaké osobnostní dispozice a nějaké situační faktory. Takže v těch situačních faktorech mohou být právě nějaké podněty z té volební kampaně nebo z čehokoliv, co pak vede člověka k tomu, že se začne chovat zle. A víceméně je to takové stržení davem a to, co je extenzivně popisováno, že jako... Ten dav to je celkem pochopitelné, ale já se ptám na takové ty běžné denní impulzy, které mohu přehlížet a zároveň ten vir se může zahnízdit někde. To se děje? To se děje, ten vir se zahnízdí. A profesor Filip Zimbardo popisuje, že až u 80% z nás to infekční zlo má šanci vzklíčit. To znamená, že téměř každý až na opravdu mravní autority je schopen někdy s tím davem sklouznout. Vlastně nepodaří se většině lidí odolat tomu, když je ve skupině, která páchá zlo. Přesně, to je velmi obtížné, protože jestliže já třeba na zastávce nebo na internetu, kde to je ještě jednodušší, se stanu dočasným členem sociální skupiny, která prostě pomlouvá, tak se s tou skupinou identifikuju. A jestliže jste na zastávce, tak máte tendenci dočasně se identifikovat s tou sociální skupinou. Nicméně, jestliže nejste schopen úplně kriticky myslet, tak se velmi snadno identifikujete s nějakou problematickou skupinou na internetu, která právě zabrnká na to, že máte strach, na to, že se vám něco líbí nebo nelíbí, dává zjednodušená řešení na složité situace a najednou vidíte, že to je to pravý. Ten člověk jako nabízí jednoduchá řešení na složitý situace. Tak proč ho nevolit? Maně mě napadá to, co samozřejmě všichni víme, že totiž existence a možnosti sociálních sítí jsou pro šíření zla optimální. No, já bych řekl naprosto bezbřehé pro toho, kdo není schopen právě kriticky uvažovat. A jestliže se budeme ptát, jak můžeme odolat tomu zlu, tak tím prvním krokem je připustit si, že se může týkat i nás a nějakým způsobem zpytujeme svědomí. Že ono to zlo tak prosákává do té lidské osobnosti díky těm podmínkám zevnější úplně jednoduše, že nějak jako jednou pomluvím nějakýho kolegu nebo že tomu chování, že to chování nezarazím. A pak si vezmu z kanceláře nějaký papíry, protože to dělá každý, takže vlastně jako krádež považuji za normální. A takhle, aniž bychom si to mohli uvědomit, tak se z nás stanou takový jako lehce infekční osoby, které v podstatě, aniž by si to uvědomovali, tak páchají zlo. To je docela děsivé, co říkáte, ale mě by zajímalo ten proces, jak každý jsme asi zažili nějaký moment, kdy jsme se nezachovali úplně báječně. Zajímalo by mě, v kolika
procentech případů, třeba jestli se to dá nějak zevšeobecnit, prostě z těchto lidí, co jednou uklouznou na nějaký, jak se říká, blbosti v češtině, tak se potom to zlo opravdu rozvine. Jo. Když prostě někdo ukradne jako 12-letý rohlík sámošce, a jak se pozná, že to je začátek anebo konec té cesty ke zlu? To úplně nepoznáme. Psychologie zatím neumí vyloženě takhle číst ze skleněné koule. Nicméně, když se budeme ptát, co je nejsilnějším prediktorem budoucího chování, tak je to chování minulé. Takže to nějakým způsobem formuje náš mozek. Takže já neříkám, že to, že ukradnete lízátko, když vám je 12 nebo něco, takže to jako nutně vás nějakým způsobem ovlivní. A tam je důležité, jestli se to opakuje. To znamená, ukradnete lízátko a zrovna se uvádí, že krádeže v dětství nebo ve věku mladiství jsou silným prediktorem toho chovat se pak nějakým způsobem disociálně v dospělosti. Takže v tom dětství musíme opravdu dávat pozor, každý uklouzne. Důležité tady je to vysvětlování a vedení dětí nebo mladistvých k tomu, aby uvažovali o svém chování. Ve světě politiky, myslím mezinárodní politiky, platí to, že nejlepším, také platí to, že tím nejlepším prediktorem chování budoucího je chování minulé. A jakoby část lidí tomu nevěří, nebo říká, že to tak není. Když se bavíme o tom, co Putin udělal za celou dobu svého vládnutí, tak jak můžete držet palce nebo fandit? Nerozumím. A říkají, no tohle stojí ale pryč, vy jste ho špatně pochopili a tak dále a tak podobně. Ptám se na to, jestli vlastně jakákoliv jiná obhajoba těch vysokých politiků, než podívejte se, co vlastně udělali, je možná. Tak tohle mi připomíná takový ten takové to pravidlo, že kdo není schopen poučit se z dějin, je nucen je neustále opakovat. A to je stejný případ. Já prostě někdy mám pocit v té současné situaci, že se nikdo z těch dosavadních dějin zásadním způsobem nepoučil, a to můžeme si ukázat jak na konfliktu v Rusku nebo respektive na Ukrajině, tak to, co se děje tady u nás. A proto říkám, že i takovým tím základním, tou základní prevencí zla je vědět, že se může stát a vědět, že se může stát téměř každému. A pochopit, a že se právě dělat. Stalo mně. Jo, tak. Přesně. Profesor Radek Ptáček, dnešním hostem Osobnosti Plus. A teď k těm psychopatům. Je to klišé nebo je to pravda, že právě v politice najdete relativně největší množství psychopatů? Tak pravdu bych to asi nenazýval, nicméně ty výzkumy, které máme k dispozici na omezeném vzorku, ukazují, že skutečně do politiky jdou lidé, kteří vykazují nějakou zvýšenou úroveň psychopatických rysů. Tady si jenom řekněme, co ta psychopatie je. Někdy se to definuje jako jakákoliv porucha osobnosti, ale v současném kontextu a ve smyslu díle Roberta Harého a definujeme psychopata jako osobnost, která má výrazně sníženou schopnost empatie. Nicméně přesto je dobrý psycholog, protože jako správný predátor a psychopat je vlastně je vnitrodruhový predátor, tak je schopen perfektně přečíst chování kořisti, perfektně přečíst to, kdo je nejslabší kus, a na ten zaútočit. V případě politiky to pak znamená perfektně zaútočit na tu nepřipravenou slabou skupinu a nějakým způsobem oslovit. Psychopaté jsou také charakteristické tím, že si myslí sami o sobě, že jsou výjimeční lidé, prostě skvělé osobnosti, jsou charakteristické opakovaným lhaním a jsou také charakteristické tím, že nikdy za nic nemůžou. A takový správný psychopat vždycky přenese vinu na někoho druhého. A já jsem přesvědčen, že někoho znáte. Jasně, ale musí na nich být také a zcela jistě je něco pozitivního. Něco, co je žene dopředu. Protože u tolika lidí, kteří vynikli, myslím ve světovém společenství, byli psychopaté,
Co to je? Je to touha pomoci. A tohle je absolutně základní motor psychopatů, kteří jsou v malých podnicích, rodinách nebo vysoké politice. Prostě je to neuhasitelná touha pomoci. Takže se může stát, že třeba vydělám obrovské miliardy a já jako normální neurotik bych si je šel užít někam na ostrov a žil klidný život. Ale pak je někdo, kdo vydělá miliardy a má ještě potřebu ovládat stát. Co ho k tomu vede? Nová výzva. Ten, kdo stále vidí nové výzvy, může být psychopatem. Určitě. Z části ano, z části ne. Protože psychopatie je tež charakteristická sníženým strachem nebo až vymizeným strachem. Takže vy třeba vidíte situace, kde někdo je jako velmi výrazně osočován, kritizován a souzen. A vy vidíte, že na obličeji toho člověka není jakýkoliv kousek jako strachu, emocí. Možná se tím jako baví. Takže zatímco my běžní neurotici se konflikty vyčerpáváme, tak psychopati konflikty vyhledávají a ty je posilují. Je to prostě pro ně energie. Takže třeba i u takových častých věcí, jako jsou spory o dítě nebo rozhodové spory, tak velmi často vidíte, že ten jeden je už unavený tím sporem, chce ho jakoby udobřit, ale ten druhý prostě jede na koni a cokoliv je sporného prostě posílí. Na to bacha. Říká profesor Radek Ptáček. Pane profesore, vy jste napsal, že s touto poruchou osobnosti, protože je to porucha osobnosti, ale se lidé rodí. To znamená, že prostě držíte v ruce miminko a už je rozhodnuto, jestli bude lačný pomoci ten člověk. Je to tak? Tak, nenapsal jsem to já. Ty studie, dostupné studie ukazují, že určité charakteristiky osobnosti, a to zvláště ty disociální nebo antisociální charakteristiky osobnosti, mohou mít zvýšenou pravděpodobnost genetického přenosu. Nicméně v současné době nejsme v období klasické genetiky, ale takzvané epigenetiky. To znamená, že víme, že se rodíme s určitou sadou genů, kterou zapínáme nebo kterou náš mozek organismu zapíná na základě toho, s jakými podněty se setkává. Takže jestliže se z nějakého důvodu rodím s velkým počtem genů nebo dispozic k psychopatii, ale jsem třeba adoptován rodiči, kteří jsou velmi dobře sociálně, kulturně zakotvení, tak je možné, že ty situační podněty a ty špatné dispozice přeperou. Ale ne vždy. Proto se stává, že velmi sociálně adaptovaní lidé si osvojí nějaké dítě, které prostě nezlomí a jednoho dne se z něj stane zloděj nebo něco takového. Jasně. Mimochodem, neexistují dodnes léky na psychopatii? Neexistují a tohle velmi často opakujeme u soudu, protože psychopatie není onemocnění. Onemocnění definujeme jako nějaký patologický stav, který má svůj začátek, průběh a konec a můžeme ho nějakým způsobem léčit. A v případě poruch osobnosti, a to i těch psychopatických, mluvíme o charakteristice osobnosti, která je prostě daná. To je stejné jako, jestli jste introvert nebo extravert, tak je to něco zabudovaného v naší osobnosti, s čím můžeme pracovat, jestliže chceme. Ale u většiny psychopatů je ten problém, že nemají vůbec na sebe náhled. Takže prostě nevědí, že mají nějakou poruchu osobnosti, ze kterou by se měli snažit měnit své chování. To je jediný Čili prostředek. Oni sami mohou bojovat s tím. Ano, v případě. A první je, že si to musí uvědomit a to neumějí. Ano. No, a proto to lidi úplně neradi slyší. A ta správná justice je takzvaná restorativní v případě těchto lidí. To znamená, snaží se je nejenom potrestat, ale ukázat jim, že ten sociálně adaptovaný život lze vést a být třeba úspěšný nebo dosáhnout určité uspokojení. Takže třeba skandinávské země to jsou tím případem, kdy vězení vypadá jako hotelový pokoj, a dozorci se chovají hezky k těm vězňům, protože tím cílem je tomu člověku ukázat, že svět může být i hezké a bezpečné místo, kdy se chovám dobře.
No a vy máte zkušenosti, pane profesore, takové, že když máte mezi svými pacienty dospělého psychopata, tak se nějakému z nich podařilo jenom proto, že si to díky vám, díky rodině uvědomil, se změnit? Já myslím, že jo. Ono, ta psychopatie není černobílá. Ono je to nějaké kontinuum, kde takovou tu výraznou charakteristiku je na jedné straně získávat tu moc a na druhé straně je ta absence empatie. A my naštěstí, a to ukazují dějiny, máme i empatické psychopaty, protože bez psychopatů by se prostě dějiny nepohly. Protože jestliže byste do politiky šla jako, já tady říkám, běžný neurotik, to znamená jakožto člověk, který je normálně strukturován, tak byste prostě z určitých věcí měla strach a nikdy je neudělala. Jako člověk, který má určitou empatii, nikdy nemůžete dát pokyn k válce, k potlačení třeba určitých projevů nebo k něčemu, co zasáhne druhé. K tomu prostě musíte mít určitou absenci strachu a určitou absenci empatie, že se do toho člověka nevcítíte. Profesor Radek Ptáček, klinický psycholog, dnes odpovídal na mé dotazy v Osobnosti Plus. Moc děkuju. Já děkuju. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.